Občané Kravař stále pečují i okolí svého bydliště a proto se o víkendu sešli k přírodě pomáhající akci. Nový pomyslný domov zde našlo několik desítek stromů, několika druhů. My jsme tady sešli proto, abychom vysadili celkem 26 stromů na Hanůvce a na Novém dvoře tady v Kravařích. No, myšlenka vznikla od majitelů statku Hanůvka a Nový dvůr, kteří chtěli obnovit starou polní cestu, která ty statky léta spojovala. A město bylo té myšlence nakloněno, proto se zavázalo víc vstříc a spočívaly práce v tom, že se vyčistili okolí té cesty od náletu. Nadšení dobrovolníci nejprve přijali erudované informace ohledně pracovního postupu. Poté se chopili nářadí a vrhli se do práce. Jsme moc rádi, že se našlo poměrně dost dobrovolníků na tuhletu akci, kteří nám s tímhle přišli pomoct. Krátký úsek, zhruba 200 metrů, bude dosázen do stávajících stromů neovocnými keři a stromky, to znamená hlohy, jeřáby a lípami, a zbytek bude tvořit ovocné stromořadí. Nejprve bylo nutné připravit půdu. Následovalo šetrné uložení stromu. Dalším krokem bylo opětovné zasypání hlínou, ovšem tak, aby nedošlo k poškození kořenů. Děkuji všem, kteří se zúčastnili této akce. Jsme moc rádi, že o tuhleto akci je zájem. Ke každé dřevině příslušela potřebná opora, kterou bylo nutné zarazit velmi šetrně ke každému stromku. Nesměla chybět pletivová ochrana nového stromku proti zvěři. Děkuji všem lidem, kteří se zúčastnili této akce. Také děkuji městu Kravaře, protože nám s touto akcí pomohli při organizaci, a také hlavně neziskové organizaci Sázíme stromy, protože tato akce vznikla z jejich iniciativy. Z Kravař, Radana Doležilová.